Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Ztráta milovaného přítele není nikdy snadná a nezáleží na tom, zda jsme na to připraveni nebo ne. Sdílejte tohleto video svým přátelům a ukažte jim, že i zvířata mají emoce jako lidi. Smutek ale necítí pouze lidé, jelikož i zvířata mohou mít emoce. Věděli jste například, že papoušci jsou jedni z nejvíce emocionálních a inteligentních tvorů na planetě? Když ztratí někoho, koho milují, tak cítí hluboký smutek. Papoušek Sinbad si tím před nějakou dobou prošel, když zesnula jeho majitelka, se kterou strávil 25 let. Stejně jako u mnoha zvířat, i Sinbada spojovalo s majitelkou velmi silné pouto. Za normálních okolností je Sinbad velmi veselým a optimistickým ptákem. Když ale jeho milovaná ležela na smrtelné posteli, zdálo se, že pochopil, o co jde a byl hodně potichu. Toto jen ukazuje obrovskou empatii ptáků vůči svým majitelům. Papoušci dokonce mohou zažívat deprese jako my lidé, když ztratíme milovaného člověka. Existují dokonce také antidepresiva pro ptáky. Tyto záběry jsou natáčeny dcerou umírající ženy. Ta se chystá rozloučit se světem a papoušek Sinbad je také u toho. Sinbad zřejmě chce být po boku své majitelky a dát jí najevo, což je pro něj znamená tím, že se postaví na její břicho. Majitelka si nejprve neuvědomuje, že tam papoušek je, ale poté mu řekne, jak ho moc miluje. Pokud vás tohle video dohnalo k slzám, tak se silnější než já. Pouto s našimi mazlíčky je jedno z těch nejsilnějších. Zazpomínejme tedy na ty krásné prožité chvíle s těmi, kteří už nejsou mezi námi, a i s těmi, kteří tady jsou. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak bych byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se loučí Zek. Čau.